Je 14 hodin a to znamená, že jsme zde s dalším živým vstupem z veletrhu For Fishing 2016. Mým hostem je Pavel Výboch za firmu Aquantic Sea, což je odnož Zengru. Ahoj Pavle. Ahoj, ahoj. Přišel jsi nám povídat o mořském rybolovu, o nástrahách a moři jako takovém. Začni. No, tak moře, to je samostatná disciplína, kterou se už český rybáři a slovenský rybáři věnují spousta let. V podstatě od roku 1990, kdy se otevřela opona, tak to Norsko je taková srdcová záležitost pro tisíce rybářů. A můžu říct, že v posledních letech je to stále víc a víc, tahle ta destinace mezi rybářmi rezonuje. V podstatě přizpůsobili se tomu i jednotlivé firmy, začaly vyrábět spousta pomůcek, nástrah, prutu, vybavení pro ty rybáře, takže v dnešní době i na my suchozemci, když se chceme věnovat mořskému rybolovu, tak v podstatě máme milion možností si vybrat a být na tom moři úspěšný. Já se každý rok ptám, co by si doporučil těm nováčkům, s čím by měli začít, co je pro ně nejjednodušší. Samozřejmě začíná se u výběru destinace, určitě bych neposlala nováčka na volné moře s velkou lodí, ale jak bys to udělal ty, co by si doporučil těm začínajícím, těm nalákaným, co by chtěli na to moře? No, důležitý je znát tu lokalitu. Poptat se, jak ta lokalita vypadá, od kamarádu, jak se tam chytá a podle toho přizpůsobit i samotný nákup, náčiní a jednotlivých nástrah. Je to velmi důležité, opak na tom moři se mění situace z hodiny na hodinu a pak člověk zbytečně nakoupí některé věci, které tam vůbec nepoužije. Proto je důležité jako ta příprava před tím samotným odjezdem. Nováčkům vždy doporučuji prostě i na tu loď si vzít člověka, který to tam zná. Je to hlavně kvůli bezpečnosti. Vše na tom moři musíte podřídit bezpečnosti. A my jako suchozemce máme takový potlačený put sebazáchovy. Je to spíš neznalost než put sebezáchovy? Je to neznalost, lebo s těmahle situacema se v podstatě u nás člověk nepotkává. My se na silnici potkáme s autem, ale s lodí a s obrovskýma vlnama se potkáme jenom poprvně na moři. A zvládnout to je to někdy o život. Můžu potvrdit ty zkušenosti, nejen mé osobní, ale i to, co slýchám. Prostě záleží na tom, v jakém stavu je loď, jak si příroda zrovna umane. Je tam spousta jemných nuancí a kdo to nezná, tak těžko může hodnotit a vlastně až když je po všem, tak může říct, jo, tak tady mi šlo o zadní část těla. No přesně tak, já znám spousta kamarádů a přátel, kteří v Norsku byli poprvně a řekli, že už se tam v životě nevrátí. A zase je většina je takový, že jim to přirostlo k srdci a stalo se to prostě, že žijí celý rok s tím, že vrátit se do toho Norska. Ale jak říkáš, vlastně je důležité mít tu přípravu před tím Norskem. Nedá se tam prostě jet, že si dneska zbalím věci a jedu do Norska. To prostě takhle nefunguje. Ono vždy to záleží od období, jestli je jaro, jestli je podzim, léto a podle toho se přizpůsobuje oblečení, nástrahy, pruty, vybavení. I taková věc jako jídlo a pití, to není potřeba podceňovat do toho Norska. Norsko, jak víme, je docela drahá krajina, je v podstatě největší životní úroveň, ale zase pro našince je důležité přizpůsobit se každé situaci. Život je tam drsný a na moři zvlášť. Mm-hmm. Ty jsi nám sem přivez nějaké nástrahy, jsou to takový favorité, bez kterých bys do Norska nejel, a nebo bys řekl, že jsou tak univerzální a dají se použít kdykoliv a kdekoliv? No přesně, Norsko je specifické tím, že tam si můžete vybrat několik způsobů rybolovu. Můžete si vybrat hlubokomorský rybolov, můžete si rybolov na šelfu, alebo obchytávat mělčiny. Tím pádem se dá různě specializovat a taky se dá specializovat na konkrétné druhy ryb. Takže je to zhruba stejný jako u nás, že někdo se specializuje na candáty, někdo na akouny, někdo na pstruhy, tak tohle to funguje i na moři. V podstatě ty nástrahy se dají rozdělit do takových tří základních záležitostí. Jsou to nástrahy na mělký vody, tam se na moři rozumí mělká voda zhruba do 30 metrů. Pak jsou střední hloubky do těch 100 metrů a pak je hlubokomorským rybaření od 150 metrů, od 100 metrů, 150 až do 300 metrů. A podle toho se přizpůsobují nástrahy. Samozřejmě specifický je sever Norska. Je tam sice míň druhů ryb, ale jsou extrémně velký a podle toho se i přizpůsobuje jednotlivé
nářadí a vybavení a nástrahy. Ty jsou většinou velkých délek, lebo ryby se tam chytají v podstatě 10, 20, 30 kilo, halibuty až do 150 kilo a nikdy člověk neví, že co se mu na tom háčku pověsí. A není větší zklamání, jak u lodi přijdete o velkou rybu jenom kvůli tomu, že se vám vyhne háček nebo ulomíte očko. Zmínil jsi sever Norska, tam by si nováčka určitě neposlal. Rozhodně ne, ono je to specifické, hlavně člověk tam musí vždycky počítat se špatným počasím. Je tam, i loňský rok byl specifický s tím, že vyjeli jste na 7 dní do Norska a chytali jste jeden den, albo jenom půl dne, jenom kvůli počasí. Ale rozhodně nejlepší pro nováčky je střední Norsko. Je to i kvůli klimatu a kvůli stabilitě počasí. A hlavně v tom středním Norsku se dá rybaření provozovat podobné, jak je tady v České republice. Čili kdo je specialista na sandáty, tak vlastně i s tím vybavením, i s těma nástrahami v tom středním Norsku perfektně zachytá. No, já si vzpomínám, že když jsem byla v Norsku, tak já jsem měla to, co tady používám na dravce. Klasický proutek na sandáta a pak jsem měla uhlíkovej prut na kapra. K tomu 30 vlasec a byla jsem spokojená. A takovouhle krásnou nástrahu, protože čtvrtkilovku já už jsem po prvním dnu musela vzdát, to jsem měla zavázaný celý předloktí a vystačila jsem si s tímhle s tím a ty tresky okolo metru plus, teda spíš mínus, pár desítek centimetrů tam byly. Ono přesně tak, specifikace těch mělčin je taková, že i ty velké ryby najíždějí na ty mělčiny za maličkými rybičkami. A hlavně si uvědomíme, že na těch mělčinách jsou rybičky kolem 10 cm a i velké 10-15 kilové ryby loví tyhle ty malé rybičky. Podle toho musíme i uspůsobit tu nástrahu tím velikostem a úspěch se dostaví. Takže ono někdy používá ty velké nástrahy spíš kontraproduktivní, že v podstatě tu rybu to odrazuje a oni volí ty menší nástrahy. Já, když už držíš tu nástrahu, já jsem si všimla, já jsem ji totiž pořádně očichala a ona není mastná. Co to je za nástrahu? To je taková specialita nás rybářů, který se už tomuhle věnujeme delší dobu. My jsme přišli na jednu takovou zásadní věc, že hlavně v prvních momentech, když si koupíte novou nástrahu, tak nechává za sebou pachovou stopu. A stávalo se nám, že v podstatě polak albo treska, ale platí to i u nás na té vodě, pokud je čistá voda, hlavně podvodné kamery nám to potvrdili, že ta ryba za tou nástrahou vystartovala a těsně před ní ucukla. My jsme nevěděli, že proč. A ona první moment je, že vlastně hledá nějakou tu pachovou stopu a právě ten silikonový olej, který se používá na to konzervování, zanechává nějaký ten obláček a ty rybě to vadí. Ono se to postupem času v té vodě ztratí, takže po 4-5 náhodzech je z té nástrahy to pryč, ale ryba polax, na kterou se já speciálně venuji, je ryba prvního náhozu. Takže vždycky nezabere po druhé. Po druhé stává se nám, že i když ho utrhnu, tak mám a chytnu ho za 5 minut znova, tak má tu druhou nástrahu v sobě. Ale je to o prvním náhozu v tom smysle, že vlastně když přijdete k pobřeží, ono je to víceméně pobřežní ryba, zastavíte u pobřeží takových 20 metrů a házíte směrem ke břehu, tak většinou máte polaka na první náhod. Čiže když jsou 3 na lodi, tak jsou první všichni 3 mají rybu. Druhý náhod je už jenom o jedné rybě a třetí náhod je většinou bez záběru. Takže je to docela taková docela spekulativní ryba, že si dává na to pozor. A vtedy je důležité prostě to loviště opustit a o 50 metrů se posunout dál. A znova je to. Takže je to takové intenzivné sbírání po jedné rybě. Technická, polak je hejnová ryba? Polak je, dá se říct, hejnová ryba. Ona je průmyslně velice lovená, ale pro sportovní rybolov, právě na těch mělčinách, on se zdržuje v takových, z našich poznatků, z takových hejnech kolem 10 kusů. Na těch podmorských horách alebo hlubších místech, tak on se dokáže stosovat i do 100 kusových, ale tam se obtížně chytá a oni spíš se specializují na buď na krevetky alebo na určitý druh potravy. Ale to, co nás zajímá na tu jemnou vláčku, tak ty polaci jsou po 10, po 15 kusech. Ale vždy se z toho hejna dá chytit jenom 2-3 ryby, odejít a znova se vrátit o půl hodinu na to místo a znova chytnout 2-3, tak to funguje. Je to, máme to vyzkoušený, je to zaručený. Takže polak není vůbec žádný hlupák? Rozhodně ne, proto jsem si ho zamiloval, proto do Norska jezdím několikrát do roka kvůli polakům. Je to ryba,
kdo je neznám, něco mezi candátem a bolenem, tak víte, co to znamená, lebo bolen to je prostě ryba, hlavně velký bolen, problém ulovení. A Polák je specifický tím, že on má svoje hodiny. Je to ryba, která bere 2 hodiny ráno a 2 hodiny večer. A ten medzičas medzi tým je spekulace, jak toho Poláka uloviť. Lebo vy ho vidíte v čistý vode, jak pláve krásne po člunem, vystřídáte milión nástrah, ale primieť ho, aby to na tú nástrahu zautočil, tak je umění. A proto vyvíjeme rôzne spôsoby, prezentujeme to, kolegové to skúšajú a už máme niektoré tie techniky proste vyvinuté tak, že dokážeme tí Poláky chytať i v týchto ťažkých podmínkach. A kto si myslí, že na moři sú ťažké podmínky vlny a vítr, tak to nie je pravda. Nejtežšie podmínky sú sluníčko a bezvietří. Tak to byla hezká tečka za Polákem. Přinesl si nám tady ukázat ještě nějakou montáž. Mně se líbí, že tam je něco trošku elektrického. Co to je? Háčky jsem poznala. Já to popíšu. Jelikož se věnujeme i hlubokomorskému rybaření a hlavně mníkům, tak používáme takovéhle speciální montáže na mníky. Ty se vyznačují jednou zvláštní věcí, že se přidává takovéhle blikající světlo. Ono to světlo reaguje vlastně na slanou vodu alebo na jakékoliv spojení s vodou. Takhle bliká a vlastně v těch hlubokomorských temných vodách vydává takovéhle světlo a láká to veškeré živočichy k sobě. V podstatě vyprovokuje toho velkého mníka, lengu, k okamžitému útoku. Když je v dosahu nějakých 20-30 metrů, tak okamžitě útočí po nástraze. A tam je potřeba už jenom velký háky, on má právě tlamu pořádnou, ostrý zuby, takže pořádné velké háky, 120 vlasec, trubičku, aby nám ten systém zoubka má rozdřel. No a musí to svítit jak vánoční stromeček. A pak je mník spokojený. Spokojený na háčku a pak se musíte modlit, abyste ho cestou ze 120 alebo 200 metrů někde v půlce nestratili. Aby si na něm nepochutnal někdo větší, třeba taková svinucha nebo tak dál. No, předpokládám, že ta recyklace v tom moři jako probíhá docela zajímavě, lebo jednou jsme chytali, to můžu říct příhodu, chytali jsme v podstatě kelery. A při zdolávání se nám najednou hejno delfínu objevilo u člunu a nevěděli jsme, co máme teď dělat. Hlavně měli jsme nějaké ryby na návazcích, na prutech, tak jsme se modlili, aby nám tam právě nějaká ta svinucha nebo delfín neskočil, bo co s tím pak? To já jsem zažila taky, jen tak si v klidu chytám, takhle hezky do hloubky si spouštím takovou tu jigovou kuličku, jsem spokojená a najednou strašný funění, ale přímo za zadkem. A to byl strašný rachot a teď jsem viděla jenom ten hnědý hřbet a díru. Říkám, co to je a kolik toho tady je? Viděla jsem 2-3 kousky a bohatě mi to stačilo na to, abych řekla, že chci pryč. Ono, není potřeba se bát, jako tyhle ty ryby člověku v žádném případě nezautočí, ale je tam ta zvídavost těch ryb. Přece jednou jsou to inteligentní živočíchové. I když na člověka, můžu říct, že před člověkem mají neskutečný respekt, že spíš se omylem nějakým způsobem k němu dostanou. Ale opak, když je nějaký větší hejno a je vůči samice, tak se vždycky jde podívat k tomu člunu, jestli je tam nějaký nebezpečí, hlavně když mají mladý nebo ne. Ona se jenom ukáže, ano, jsem tady. Rybáři většinou spanikaří, nebo to v životě neviděli. No a pak prostě zmizí a najednou ji nevidíte. Je to jenom prostě takové oťukání, ale nestává se, ani jsem neslyšel, že by někdo měl na prutu delfína, spíš, že se občas zamotá do nějakého vlasce, ale jinak je to živočích nelovitelný a neulovitelný. Já jsem neměla ani tak strach z toho, co by nám tyhle ty zvířátka mohly udělat, jako z toho, že spíš už nic nechytnu, protože před nima se všechno ostatní schová. Ano, přesně tak, s tímhle máme i my zkušenosti na těch mělčinách. Hlavně jsou tam svinuchy, je to malý černý delfín, který intenzivně na těch mělčinách loví. A hlavně svoji echolokací vyvíjí prostě určité vlny, která ta ryba vnímá a ty ryby okamžitě vidí, že je tam prostě hejno delfínu alebo něco je tam a okamžitě mizí. Oni někdy nezmizí, ale přestanou brát a jsou prostě hejnou se dohromady a dávají pozor, co se bude dít.
máme takové zkušenosti to sami. Jako náhle jsou tam delfíny, tak se posouváme pryč. Vážení přátelé, tak toto byl Pavel Výboh a Aquantic Sea. Pavle, já ti strašně moc děkuju, protože tohle povídání bylo nesmírně zajímavé a já doufám, že příští rok se tady opět uvidíme. Budu, jasná věc, děkuji já a jsem rád, že jste mě tady pozvali. Vážení přátelé, tento vstup je nekompromisně u svého konce. V 15 hodin přijde Petr Šustr z firmy Chytil. Já se na vás těším a teď se podívejte na nějaké další reportáže.